Ahoj, já vás vítám tady z rodného města Prostějov. Dneska jsme s Tadeáškem dorazili a vnímala jsem, že si přeju natočit tady takové kratší videjko sdílecí zrovna z téhle ulice, protože i když ta ulice vypadá úplně obyčejně, tak já ji prostě miluju, já nevím proč. Prostě je v ní takové kouzlo, klid a míra. Vždycky, když jdu po téhle ulici, tak tady vnímám klid. Vnímám tady bytí, které je ve všem. A já bych ráda řekla, že je to stejně sranda, jak to vědomí, to bytí v nás. Miluje, naprosto miluje a zbožňuje poznávat samu sebe. Proto se sem narodíme a potácíme se tady tím fyzickým životem na této zemi. A v podstatě poznáváme zase sami sebe. A je to fakt sranda někdy, protože když poznáme sami sebe a prožijeme si zpátky to, kým jsme, tak najednou je to zase takový to wow, jo, to je super, tyjo, to je ono, já cítím to bítí, ten klid, no to je bomba, to je ono, tak to jsem já. A já se tomu jenom směju, protože je to sranda, jak vlastně ten vesmír je dokonalý, jak se sem narodíme a vlastně pak jsme hození vlastně mimo sebe. Naberem si všechny ty vzorce a iluze a zase sami sebe poznáváme. A dobrý den. To mě naprosto fascinuje. Jak je to vlastně pořád dokola a teďka to vědomí je prostě úplně pav z toho, že samo sebe pozná. A já si myslím, že to je i takový důvod, proč chodíme sem na tu zem a já věřím, že tady čekají prostě zástupy duší, aby mohli vůbec tady na tu zem vstoupit. Takže jako buďte rádi, že jste tady, jo. Važte si toho, že jste tady, protože je to bomba. Je to bomba se poznávat takhle. A teďka jsme měli prožívání božství a nebylo to jenom ticho, neseděli jsme jenom v tichu, ale bylo to hezky v tom, že tam přicházely slova, které byly jak hřebíček na hlavičku, zvědomí. Já to mám vždycky odevzdání, nechávám to přicházet. A musím říct, že i já sama sebe jsem tu svoji mysl tak vyřadila z provozu, že jsem potom asi půl dne jenom byla a já jsem vůbec tu mysl nemohla najít, jo. Já jsem jako chtěla přemýšlet a ono to vůbec nešlo. Takže jsem zvědavá potom na zpětný vazby, jak to bylo u vás. Co jste se účastnili prožívání božství, protože já jsem byla teda úplně vypnutá a nemohla jsem do jedné v noci usnout. Byla jsem nabitá energií a prostě jsem si v tom ležela a v té blaženosti a jenom jsem byla a bylo to úžasný. Takže se těším určitě teďka na 17.1. na oživení. A do krátkého videa na YouTube už jsem dávala pozvánku, protože už jste se ptali na osobní setkání, na léčivou besedu, která tedy bude 11.2. v Chotěboří, zase v kavárně Kohout. Mám to na webu, najdete to v sekci osobní setkání, osobní léčivá setkání, kde se můžete přihlásit a bude to, jelikož vnímám tu svoji energii i sama pro sebe velmi intenzivní, jo. Kamarádka říkala, hele, já cítím tu sílu z tebe. A já říkám, no pro mě je to taky silný. Já jsem sama pro sebe taky silná. Takže ta léčivá beseda bude hodinku a půl, protože je to intenzivní a půl hodinky necháme na míchání esenci na míru, protože vidím, že jste se do nich zamilovali tak jako já a nádherně fungují. I dětičky si říkají, hele maminko, už objednej, přijde balíček, rozervou balíček a už kapou. Ví, že jim to dělá dobře, že to posunuje tam, kam má. Takže určitě jste zvaní, už se moc těším. A ještě bych tady chtěla pozdílet takovou moji zajímavost, protože mám moc ráda záležitosti hvězd a vesmíru a nebe. A já jsem se včera dozvěděla, že kolem naší země poletí kometa. Bude okem viditelná 21. ledna, od 21. ledna po nějakou dobu až do začátku února, takže určitě vám to neuteče. A já jsem si vlastně uvědomila, když jsem měla ten minikurzik australských esencí, že
vlastně vždycky, když letí kometa kolem planety Země, tak se pak stane něco velmi zajímavého na planetě Zemi. A já, když jsem se včera spojovala vlastně s energií komety, tak mi přišlo, že je to světlo, že vždycky přinese jakože nějakou vlnu světla. A když prolítávala kometa Halleyova kometa v roce 1995 tady kolem naší Země, tak ještě předtím, než prolítávala, tak pan Bach, jestli znáte Bachovy esence, předpověděl, že až zemře, tak na jeho Bachovy esence budou navazovat australské květové esence. Neřekl přímo australské, ale řekl další esence, které budou zaměřeny spirituálně. To znamená, že půjdou více do hloubky a budou fungovat daleko rychleji. To jsou ty, s kterýma pracuju a opravdu fungují rychle. A můžu potvrdit. A opravdu se tak stalo, když prolítávala kometa Halleyova v roce 95, tak hned na to začal mít Jan White vize a začaly mu přicházet vlastně ty kytky do snu. A vždycky ta kytka řekla, na co bude a kde roste a kde ji najde. Takže on se vždycky vydal, natrhal ji, udělal s ní esenci a pak to testoval nějakých 5-6 let, až do roku 2000 nebo 2001. A pak to šlo teda potom několika letem testování už k lidem, jo? A od té doby už je můžeme tady užívat. Takže to byla předzvěst vlastně příchodu takových našich nádherných pomocníků, který já miluju, naprosto je zbožňuju, pro jejich rychlej účinek a zároveň jemnej, hluboký a prostě sofistikovaný. Tam se to nedá jinak popsat. Působí přesně tak, jak ten člověk potřebuje, jo? A potom vlastně v roce 2020 zde tady byla Neowise kometa, která se objevila v létě. A hned na podzim začala vlastně éra covidu. Jo, Neowise byla vlastně v překladu je nová moudrost. Takže sem přišlo další světlo, které samozřejmě vytáhlo na povrch to, co na povrch mělo být vytaženo. No a teďka vlastně poletí kometa v souhvězdí severní koruny a bude se pohybovat po severní obloze od souhvězdí draka přes žirafu přes celou vlastně severní oblohu. A už podle názvu severní koruna, tak koruna je vlastně symbolicky vrchol, jo. Takže vnímám, že to zase určitě bude tady pro naši planetu přínosem. Není to jenom tak, tady ty jevy, které se dějí vlastně ve vesmíru. Takže už se moc těším, co nám přinese tahle ta kometa nového, takže určitě pozorujte, nalaďte se. Můžete si zkusit komunikaci s touhle kometou, s touhle energií, já to určitě vyzkouším. Ale když jsem se na ně naladila, tak mně jasně přišlo prostě přínos světla. Prostě přínos světla. Takže uvidíme, co se nám ukáže. Takže já vás tady zdravím z rodného města. Těším se teďka 17.1. na oživení, kde můžete klást svoje otázky, pod kterými bude proudit energie, božství, bytí a zase se budou dít krásné věci. Posedíme si i v tichu, necháme přijít poselství, třeba i nějaké nové pocity. Já to nikdy neplánuju, prostě je to v naprostém odevzdání moudrosti, takže uvidíme, moc se na to těším. A 11.2. teda v únoru, kavárna Kohout. Paráda, už se moc těším. Tak jo, užívejte lednové dny a zatím na viděnou.